Ilona Čáková. Ilona Čáková, zpěvačka, v současné době trošku na mateřský dovolený, ne? Trošku jste na mateřský dovolený? Trošku zatím. Trošku. Ale tak čekáte se, za jak dlouho? Asi za 4 měsíce, za 3? Čekáme se, no, jsme na sebe zvědaví. Jste na sebe zvědaví? No a tak vy jste o to usilovala, nebo jste si to přála přece? Pochopitelně jsem si to přála. No takže je to pro vás kus takový štěstí, tak má ta cesta byla poměrně dlouhá. Já jsem to tak jenom mimoděčně prostudoval, těch partnerů byla řada, že jo? A nedařilo se. Až... Tak ne, každému se vždycky hned poštěstí, že jo? No ale tak to... Trefit na toho pravého. No a na druhou stranu jsem koukal, řada vašich partnerů byli, ale pak taky vždycky vaši manažeři, že jo? Teď je to taky tak? Teď ne? A ne vždycky. No ale řada, ne vždycky, ale řada. No tak Asi 3, ne? tak to není řada, to jsou jenom 3. Tak z těch moc Ale řadů 3 je neuděláte. pěkná řada. Chcete ukázat, jak vypadá řada 3? Jeden, druhý, třetí, to už je jako je malá frontička. 3. To je hezký, no, že to takhle počítáte. Ne, já jenom trvám, že to je malá řada. Větší řada je třeba 6 a obrovská je 9. Dobře, tak. Ale tak já jsem řekl, že někteří, že jo, a já jsem tím na nic neútočil. Já jsem se jenom chtěl zeptat, jestli si myslíte, že to je ku prospěchu nebo ne. Když je ten partner zároveň i manažer, že jo. Je to zvláštní. Časy se mění, člověk mění samozřejmě postoje a názory. Myslím, že ten život mu lecos vlastně jakoby přehodnotí v té hlavě z jistých věcí, jak si ustoupí, z jistých se probudí, což je teda bezvadný. A z toho jsem se probudila já, Ale z čeho? Já nevím z čeho. Ten partner, manažer? Jo. Z toho, že asi to není úplně ne vždy optimální prostě mít vlastně partnera zároveň jako manažera. A není to neobvyklý, to je často. Já jsem si jenom říkal, že nevím, A jestli... u mě to nějak neklaplo prostě. Neklaplo. Jako, ta práce byla všude, byla prostě doma, byla všude prostě. Pořád se mluví o práci a druhá věc je, on pak může být manažerem spíš v té části toho vztahu, kde by měl být partnerem a naopak tam, kde by měl být manažerem, je pak partnerem, že? No a potom taky se to týká trošku tolerance a svobody. Pak si člověk chce jakoby oddechnout, protože každý máme svoje to privátní nebe a pak, když vlastně vám jakoby bere kus toho volného času a furt vás vlastně jakoby někam diriguje a furt se řeší vlastně jakoby ta práce, jak to má vypadat, co se má a tak dále, tak si víceméně neoddechnete, nemáte vlastně jakoby kus svýho vlastně jakoby toho času pro sebe, na to pro něho, pro toho druhého. On by chtěl ještě čas pro sebe, jo? No, určitě. A vy jste ale vydala asi, já nevím, 20 CDček? 9. 9? Otázka je, jestli... Čili velkou řadu. Čili, tak to už je řada. To, když už tam takhle zasunu do té diskografie svý, tak to už je taková řadička No a něco větší. jak myslíte, že bude ta budoucnost? Jak to vnímáte? Myslíte si, že teďko po porodu přijdete s CDčkem? Určitě ne. Který se bude nějak, na kterým se ten porod projeví, to tak bývá. Jakože si udělám jakoby publicitu s mým miminkem. Ne, ta zpěvačka, když vlastně se stane matkou, tak většinou je plná takového poznání a sdělí to novým CDčkem. Ach tak, no vidíte, tak... Se třeba jmenuje Prozření, nebo Ty můj maličký, nebo... To je inspirativní, já se na tím budu muset zamyslet, no ale zatím to teda neplánuji. No to já až po porodu, ale... Víte, já se na to těším, že si trošičku odpočinu, jo. Tak si Jo. říkám, že celý život zpívám. To je pravda. Furt se někde potuluju, takže já bych si to chtěla docela užít chvíli. Užívám si prostě tu pohodu, zařizuju prostě tu výbavičku. To se nemá. Naprosto... Ale nemá. má. Proč by se to nemělo? Musím to pořídit, abych to mohla vyprat, vyžehlit. To si koupíte nový čistý. To se dělá. Tak vy si vezmete hned čistou košili, teda čistou, nově zakoupenou košili, hned si ji oblečete. Já ne, ale miminku klidně. To oni prodávají už takový hebonky, je to. Tak já mám 4 děti, abych vás mohl učit, že jo. Tak mi dejte nějaký rady. Já teď absorbuju jako houba. No ne, ale tak za prvé teda bych Puste nic něco. nechystal. To, jak si jsem byl vždycky pověrčivý, může to být tak jako nenápadně připravený a nemá se to chystat. Teda už víte, jestli to bude chlapeček nebo holčička? Já se vrátím ještě k tomu, jak jste říkal, že se to nemá chystat. Já jsem slyšela, že... Nepočkejte, Já se ptám, hele, je to k ničemu. Já jsem slyšela, že kočárek nemá být doma, ale to jsou takové jakoby pověry. Dobře, tak já ho dám třeba jako k sousedům. No nicméně já vím, co to bude. Samozřejmě, že to vím, co to bude.
No, samozřejmě to není, já jsem to nikdy nevěděl. No, tak jste se nechal vždycky překvapit, nebo ještě nebyla ta technika Byla. Mám malý děti, ale nechtěl nechtěl jste to jsem. vědět. No, Nechtěl. A Každý proč jsme jste to jiného chtěla vědět? založení. Proč jste to chtěla vědět? protože jsem se jako nechtěla nechat překvapit až na poslední chvíli. Ale to je přirozený. To dřív nebylo. Já myslím, že spousta přirozenosti v různých jako věcech se tak potlačila a odbourala v dnešní době, že já myslím, že to vůbec není to od věci prostě vědět. Není, ne, tak já vám co to nosím neupírám. pod Já to srdcem. chápu a ta zvědavost je obrovská. Bude to teda chlapeček nebo holčička? Ne, já vám to neřeknu. Ale řekne to. Tak přece jste si to nezjišťovala proto, abyste to tajila potom. Ale já jsem si to nezjišťovala proto, abych vám to tady prozradila. To ne, ale je to chlapeček nebo holčička teda? Spíš asi holčička, A já ne? myslím, že se to někdy dočtete teda, jestli úplně. Já vím, ale co je na tom říct, jestli to bude chlapeček nebo holčička? Ještě máte tu šanci, já vám můžu poradit s výchovou hned tady a zdarma. Můžete, no. Je-li to chlapeček. Můžete třeba potom v zákulisí po skončení. No a proč to nechcete říct? No, protože jsou věci, které se mi jako úplně nechtějí jakoby provalit a prásknout. Já myslím, že s tím máte ty se sám bojíte? osobní zkušenost, jako, že jo, protože jak se toho chopí prostě Já vám řeknu osobní různá zkušenost. média, že jo, periodika a tak dále. Takže Já vám řeknu osobní zkušenost. Nám, když se narodil Jáchym, tak první zpráva, která vyšla v bulváru, byla, že Ivana Chýlková porodila zdravou holčičku. to jsou vždycky zaručené informace, co Tímhle se budeme oni si povídat. hlavu nelámou. Ne, ale tak vy to nechcete. Čili, a dejme... No a to si představte, že o mě minulý rok napsal jeden nejmenovaný bulvár, že jsem těhotná. Loni. A byl to holý nesmysl. No, tak to jsou ale dobrý, ty to věděli dopředu, že jo? Mají dobrý zdroje. A já jsem je zažalovala, protože jsem si řekla, že No to dneska už byste je, nevysoudila už. že to je příliš a čeho je příliš, toho je moc. A já jsem to letos vyhrála, ten soud v březnu. A to si představte, že v okamžiku, kde psali, kde všude bylo psáno, že Čáková je teda těhotná, tak se objevila vlastně omluva. Tu jsem vyhrála omluvu. Ano. Takže Čáková teda není těhotná. A tak mě volala kamarádka a říkala, hele, tak seš nebo nejseš? Já mám v hlavě bramboračku. A Takhle jste těhotná, to vám můžu říct já. Ale melon ale jsem omluva nespolkla. vyšla přesně v době, kdy už jste byla Jo, těhotná. tak to bylo docela bizarní, že jo? Můžete čekat, že oni se odvolají, ale ačkoliv už asi je to pravda. Kdyby se odvolali, jak to ještě prohrajete nakonec. No ne, ale co byste teda radši, holčičku nebo chlapečka? Co byste radši? Já budu strašně šťastná, když to bude všechno v pořádku. Ano, ne, to je jasný, to všichni jsme stejní, ale kdyby to měl být chlapeček nebo holčička, tak co byste tak jako radši? Kdyby to bylo jedno pohlaví, tak bych si pravděpodobně přála, aby Pardon, tomu nerozumím. Kdyby mělo jenom jedno pohlaví. Kdyby to byla holčička nebo chlapeček, tak bych si určitě přála do budoucna potom... Ano, to jsme mít všichni stejní. A teďko byste chtěla chlapečka nebo holčičku? Teďko, až budete rodit tohle jedno pohlaví za pár měsíců. Tak spíš byste jako chlapečka nebo spíš holčičku? Jenom trošku třeba chcete víc nebo inklinujete. No co pak byste radši? No tak co byste radši? Holčičku nebo chlapečka? Vy jste neskutečný. Co je na tomhle Vy neskutečný? jste strašně zvědavý. Že vy nejste zvědavý. Ale Určitě jako otázka obecná, chci chlapečka tak nebo si holčičku? porodí, co chce, že jo? No to ne. A vy jste zvědavý. No, co vrhnu a jdu dál? No, to je hrubý. Takhle, to ne, je, to- ne, takhle no to je ne, to jste velmi řekli. hrubý to. Ale radši chlapečka nebo holčička? No tak k něčemu, radši byste měla doma kolegyni hospodyňku v zástěrce, a nebo chlapečka, bum, bum, rvačička. Jako, co radši? Tak k čemu tak inklinujete? Manko, tak... No já asi bych jako tu holčičku. Spíš holčičku. Když jinak nedáte teda. Takže byste radši asi holčičku, no tak to vypadá dobře, ne? Co? No, Ivana Čáková. Ale přišlo by mě líto, kdybyste nám tady nezaspívala, tak můžu vás poprosit? Velmi ráda. I'm feeling mighty lonesome.
slept a wing. I walked the floor and watched the door, and in between I drink black coffee. Love's a hand-me-down brew. I'll never know a Sunday in this weekday room. I'm talking to the shadows, 1 o'clock to 4, and Lord, how slow the moments go when all I do is pour black coffee, sails the blue score, the I'm hanging all on Monday, my Sunday dreams to dry. Now a man is born to go a-loving, a woman's born to weep and fret, to stay at home and tend her oven and drown her best regrets in coffee and cigarettes. I'll boot it all the morning, all the night, and in between it's nicotine and not too much hard to fight. Black coffee, feeling low as the ground. It's driving me crazy, this waiting for my baby to maybe come around. My nerves have gone to pieces, my hair is turning gray. All I do is drink black coffee since my man's gone away. Dámy a pánové,